právě před tímto domem ve Spodní ulici v Trutnově došlo v noci 17. května minulého roku k tragédii. Tehdy 30-letý policista Jiří Jungmann legálně drženou zbraní značky Glock ráže 9 mm zastřelil 42-letého Leoše Lešáka a jeho psa. Vzhledem k tomu, že okolnosti případu nejsou zcela jasné, byla nařízena jeho rekonstrukce na místě činu. Přítomní byli nejen obžalovaný Jiří Jungmann, ale také státní zástupkyně, soudce, soudní lékař a znalci z oboru balistiky. Událost se odehrála téměř beze svědků. Nejčastěji bývá prezentována jako incident vyvolaný policistou, který nebyl ve službě. Jungmann měl rozdrážit psa, který hlídal Lešákův dům. Majitel vyšel ven, aby zvíře uklidnil. Oba muži se pohádali a zřejmě i poprali. Podle popisu události Jungmann ze vzdálenosti 1,5 metru dvakrát vystřelil a Lešáka trefil do nohy a do hrudníku. Ten svým zraněním podlehl. Obžalovaný ještě jedním výstřelem usmrtil psa. Obžalovaný Jungmann od počátku hájil svoji verzi, z níž vyplývalo, že byl Lešákem napaden a byl nucen se bránit. Lešák ho údajně povalil na zem a bil ho pěstmi. Teprve potom Jungmann tasil zbraň a vyšly výstřely. Já se teďka tomu nebudu vyjadřovat, protože opravdu v této chvíli si to neumím srovnat v hlavě, protože tady je několik verzí a ty verze budou teprve prověřovány. Znalcem balistiky. Uvidíme. Co říká váš klient? Máte pocit, že to tak má? Pořád si myslím, že to tak bylo a že ta verze převáží. Zcela opačný názor na tragickou událost, než obžalovaný Jiří Jungmann, má přítelkyně zastřeleného Eva Procházková, která se jako svědek rekonstrukce případu rovněž zúčastnila. Vlastně co se lišilo, to, co vlastně vypovídal? Vše, lišilo se vše. On byl v podstatě, podal to tak, že je oběť a neříkal pravdu. Ono to vyplyne. Ono se to ukáže. Nezlobte se. Jsme viděli všechno, od začátku do konce jsme to viděli. To znamená, jaká je vaše tady verze, když to řeknu tak? No, už byl chladnokrevně zastřelen z několika, nejméně ze 2 metrů. Po rekonstrukci případu řekla státní zástupkyně Lenka Faltusová, rekonstrukci provedl na přání Vrchního soudu v Praze znalec kriminalistického ústavu. Dneska byl proveden experiment na místě jednání za světla a znalec dopracuje znalecký posudek, doplněk znaleckého posudku vyhotoví. 3 verze se prověřovaly, vyprověřovala se verze obžalovaného, verze svědkyně Procházkové a verze svědka Procházky. Jungmannovi, který byl i hned po tragédii postavil mimo službu, hrozí za trestný čin ublížení na zdraví s následkem smrti 10 až 15 roků odnětí svobody nebo dokonce výjimečný trest. Pro Trutnovinky.cz Hinek Schneider.